Pane Hiršle, budeme si povídat o bezpečnostních dveřích. Určitě bychom měli na úvod říci, jaký je hlavní a zásadní rozdíl mezi těmi dveřmi obyčejnými a právě bezpečnostními. Hlavní rozdíly, co se týče bezpečnostních dveří, tak jsou především v konstrukci toho dveřního křídla. Když se podíváme na základní nebo obyčejné dveře, které se skládají z nějakého dřevěného rámu, voština, papír, to s průlomovostí nemá vůbec nic společného. Další typ dveří, který se nabízí momentálně na trhu, který by měl být jakoby rádoby bezpečnostní, je tento, nabízí nějaký určitý počet táhel, který by jakoby měly zajišťovat ty dveřní křídla. Tato konstrukce s bezpečnostní nemá vcelku nic společného. Když se podíváte, opět papírová výplň, hliníkový plech. Můžeme se podívat tady na kvalitní bezpečnostní dveře. Ty dveře mají kompletně celokovou konstrukci, je to profilovaný plech, který vlastně tvoří podélný a příčný výstuhy. Ty dveře jsou oboustranně přepátovaný plechem, na tom pak následně povrchová úprava dle výběru zákazníka. Důležité vlastnosti jsou samozřejmě tepelně izolační materiály, které uvnitř v dveřním křídle máme. Je tam tepelně izolační vložka, která zároveň slouží jako zvukově izolační, tepelně izolační a samozřejmě protipožární. Všiml jsem si, že ty dveře mají různý počet těch bezpečnostních prvků. Je to důležité, kolik jich je? Co se týče těch bezpečnostních prvků nebo toho zamykacího systému, v celku není úplně rozhodující. Důležitá je deklarovaná bezpečnostní třída a umístění a materiály, z kterých ty čepy jsou. Když se podíváte na tu konstrukci, vyrábí se několik modelových řad, z čehož můžou být 21, 13 i 8 čepů a všechny splňují třetí bezpečnostní třídu. Určitě důležitá informace je také říci, jak náročná je montáž těchto bezpečnostních dveří, je-li k tomu potřeba něco speciálního. Co se týče samotné montáže dveří, tak je několik samozřejmě možností. Lze instalovat v některých případech bezpečnostní dveře i do stávající zárubně, což většina výrobců nedoporučuje. Vzhledem k váze těch dveří a funkčnosti, kterou deklarujeme nějakým způsobem, tak samozřejmě je vždycky lepší bezpečnostní dveře pořizovat zároveň s novou zárubní. Určitě bychom měli zmínit, jaká je životnost těchto dveří. Kvalitní bezpečnostní dveře jsou minimálně zkoušené na 200 000 cyklů zavírání a otvírání, což se dá definovat životností minimálně jedné generace. Pojďme na závěr poradit divákům, podle čeho poznáme tu kvalitu, podle čeho bychom měli vybírat. Zákazník by se v první řadě měl rozhodovat podle značky a samozřejmě hlavně, jak jsme zmiňovali, konstrukci toho dveřního křídla. Určitě doporučuji, aby zákazník vždy navštívil autorizovanou prodejnu, kde výrobce nebo ten prodejce je schopen vám ukázat řez těch dveří a hlavně tu konstrukci toho dveřního křídla. Dále každý výrobce nebo prodejce by měl předložit určitě certifikát bezpečnostní třídy samotných dveří a dalších certifikátů, který deklarujeme, co je protipožární úprava, protihluková úprava a samozřejmě tepelně izolační vlastnosti.